Večer, dámy a pánové, dovolte mi, abych jménem svým, ale hlavně jménem ochotnického spolku divadelního, pocházejícího tady z města Kardašova Řečice, J.K. Tyla, vás srdečně přivítal na dnešním plese. Jan Dvořák zahájil pozoruhodný sobotní večer, který přinesl do sálu Kulturního domu v Kardašově Řečici divadelní ples a s ním jedinečnou atmosféru 30. let minulého století. Česká beseda v podání členů tanečního kroužku místní základní školy předznamenala noc plnou tance, pohody, zábavy a zážitků. V premiéře se představil i soubor baret a plesové křepčení, skotačení a rejdění zvolna nabývalo na síle. Ovšem v nejlepším přišla chvíle poněkud napínavá. Ano, další vystoupení sebou totiž přivezla jindřichoradecká taneční skupina Baláre a bylo hned od počátku dosti dramatické. A tančilo se převelice a hráli soubory akord a baret a čas ubíhal tempem chvil slavnostních a nevšedních. Tanečníci plnili parket ve skladbách všech rytmů a žánrů a premiéře divadelního plesu tak pozvolna vtiskli punc zaslouženého úspěchu. Ale vraťme se ještě na pár chvil do šantánu a přilehlého podsvětí ve vystoupení již zmíněné formace Baláre. Ta nám takto dala okusit přemnoho doušků koněku vpravdě archivního, vonavého a veskrze zábavného, ba pikantního. Tak račte alespoň na pár okamžiků přivonět, přihlédnout a připomenout si. Baláre, divadelní ples, Kardašova Řečice, březen kteréhože roku vlastně? Čas pokročil a členky pořadatelského divadelního souboru J.K. Tyl předvedli Tanec s deštníky jako malou ukázku z nově připravovaného představení. Ples se víc než vydařil a patří se tedy velmi poděkovat všem, kteří se na něm tak či onak podíleli. Tak za rok.